Ahoj, já jsem Markéta a minule jsme spolu mluvili na téma insolvence a výživné. Dnes si celé toto téma ještě jednou shrneme. Takže, jak už jsem minule říkala, to, že má druhý rodič insolvenci, poznáte podle záznamu v insolvenčním rejstříku. V případě výživného můžete svůj nárok uplatnit kdykoliv během insolvenčního řízení. Stejně jako u exekuce se jedná i zde o přednostní pohledávku. Než vám začnou chodit první peníze, může trvat i několik měsíců. Pokud bude insolvence ukončena a na výživném bude ještě stále nějaký dluh a vy se s druhým rodičem nedohodnete například na splátkách, můžete opětně zbylý dluh vymáhat exekucí. Na rozdíl od ostatních pohledávek se musí výživné uhradit v plné 100% výši. S problémy se obracejte na insolvenčního správce, protože je to on, kdo vám většinou vyplácí výživné. Pokud s vámi insolvenční správce nekomunikuje nebo v jeho postupu zjistíte jakékoliv pochybení, neváhejte a obraťte se přímo na insolvenční soud. A jaké formuláře budete k uplatnění svých nároků potřebovat? Abyste mohli u insolvenčního správce uplatnit svůj nárok, musíte nejprve dlužníkovi poslat tento dokument. To je uplatnění pohledávek postavených na roveň pohledávky za majetkovou podstatou. Tam vlastně vyplníte příslušný soud, spisovou značku, údaje o sobě, jako je datum narození, podepíšete a odešlete dlužníkovi. Zároveň musíte insolvenčnímu správci poslat tento dokument. To je vyrozumění o uplatnění pohledávek za majetkovou podstatou a pohledávek postavených jí na roveň. Tam vlastně opětně vyplníte údaje o sobě, svoje bankovní spojení, osobu s dispozičními oprávněními, údaje o insolvenčním správci, výši dluhu a zde do přílohy například cokoliv, na co není příslušná kolonka. Zase podepíšete a můžete podat buď písemně, anebo elektronicky. Veškeré tyto dokumenty, včetně pokynů k vyplnění těchto dokumentů, najdete na internetu, například na webu Justice. Já doufám, že vám toto téma bylo nějak užitečné. Budu se na vás těšit zase příště při dalším tématu. Přeji vám hezký den, mějte se fajn a zatím ahoj.